Spolehám se na Lifehide, protože každý se cítí dobře, když je doma čisto. S dětmi to však není vždy jednoduché. Lifehide Profi systém je ideální pro důkladné a efektivní čištění kamenných podlah a dlažby. Mimořádně velká stírací plocha mopu je skvěle pohyblivá, dostane se naprosto všude a perfektně zachytí špínu. Díky unikátnímu ždímání je potah tak suchý, jako kdyby byl ždímán ručně. Ždímání se provádí zcela jednoduše nohou, bez ohýbání zad a bez kontaktu rukou se špinavou vodou. A nyní novinka. Integrovaná kolečka pro jednoduchou manipulaci. Šetří má záda. Milujeme naši čistou domácnost. Se systémem Lifehide jsem profesionálem ve své domácnosti. Spoléhám se na Lifehide.